Čas předvánoční je každoročně spojen s charitativními akcemi a ani letos tomu není jinak. Po roční pauze kvůli koronaviru se opět uskutečnila akce s názvem Stromeček splněných přání. Dárky, které se díky široké veřejnosti pod stromečkem objevily, budou letos předány dětem, které se léčí na onkologickém oddělení dětské kliniky Fakultní nemocnice Hradec Králové. Děti si o dárky napsali. Lidi, kteří mají otevřené srdce, mohou něco dát a dají a je to dobře. Jo, pomáháme si navzájem. V rámci akce se představili i nejmenší muzikanti z dětského sboru paní Emy Hubáčkové. Organizátoři připravili ještě kromě dárků pro děti na onkologickém oddělení i další možnost, jak toto oddělení podpořit. Poslané finanční prostředky budou použity na spirometrický přístroj určený pro péči o dětské pacienty. Princip je stále stejný, dětem koupit dárky, které si sami přáli. A druhá věc je, pokud někdo nechce kupovat dárky přímo, protože jsme v době, který jsme, tak onlineově může poslat 50 korun stovku právě na tento přístroj, který jde přímo dětské klinice v Hradci Králové. Charitativní akci zaštítil i primátor Hradce Králové. Jestliže člověk může pomoci, tak prostě pomoc musí. Naše město na tom není tak, aby pomoci nemohlo. A proto jsem samozřejmě jako primátor města tuto akci podpořil a věřím tomu, že prostředky, které jsme věnovali, udělají radost dětem, kterým jsou určené. Stromeček splněných přání probíhá v Orlice Park do 17. prosince.